Děkuji za slovo, dámy a pánové. Já myslím, že se složením účastníků tiskové konference je zřejmé, jaká budou dominantní témata, o kterých chceme hovořit na této mimořádné tiskové konferenci. Jak víte, včera došlo k 89. pokusu o záchranu vládní koalice, který byl všem spojen s tím, že vládní koalice přišla s několika nápady na změnu daní, z nich některé se velmi tvrdě dotknou Jihomoravského kraje. Rád bych řekl, že vedení kraje už před nějakou dobou jasně deklarovalo, že nesouhlasí se záměrem vlády zavést spotřební daň z tichého vína. Stejně tak musím konstatovat, že považujeme za zcela likvidační směrem k celému sektoru zemědělství a agropotravinářskému komplexu záležitost zrušení podpory zemědělců formou tzv. Zelené nafty. Jihomoravský kraj, jak všichni vědí, je významným vinařským regionem České republiky. Připomínám, že na našem území se nachází téměř 95% vinic a vinohradů. Pracuje tady celá řada malých i velkých vinařských firem. Tisíce lidí jsou zaměstnány v sektoru, který je přímo navázán na pěstování vína, dále na výrobu vína, jeho distribuci. Samozřejmě připomínám také cestovní ruch, gastronomii a další navazující segmenty. Víno patří k historii, kultuře a samotným základům Jižní Moravy, konec konců je i součástí naší krajské symboliky. Musím říct, že kombinace zavedení spotřební daně z tichého vína a zrušení tzv. Zelené nafty je přímým útokem vlády na konkurenceschopnost jihomoravských vinařů a zemědělců. Povede k významné zátěži v těchto sektorech a ohrozí zejména oblasti, jako jsou Hodonínsko, Znojemsko a Břeclavsko, což jsou strukturálně postižené mikroregiony, kde už dnes nezaměstnanost na řadě míst přesahuje 20%. Musím jasně a důrazně říct, že vedení Jihomoravského kraje nesouhlasí se zavedením zdanění tichého vína a nesouhlasí se zrušením tzv. Zelené nafty. Stejný názor mají také další hejtmani a hejtmanky České republiky. Žádná skutečná vinařská země a velmoc v Evropské unii spotřební daň na tiché víno nemá. Staneme se opět unikátem za cenu vážného poškození našeho sektoru vinařů, vinohradníků a za cenu, že samozřejmě to pomůže paradoxně přes proklamace pana Kalouska dovozovým, levným, málo kvalitním vínům ve srovnání s kvalitní domácí produkcí. Proto jsme se dnes na mimořádném jednání se zástupci vinařů a zemědělců dohodli na tom, že už na nic nečekáme a tímto okamžikem startujeme po celé České republice petiční akci proti zavedení spotřební daně na tzv. Tiché víno. O podrobnostech budou hovořit kolegové. Já jsem dnes podepsal a za malou chvíli odešlu také dopisy svým kolegům, dalším kandidátům na hejtmany Jihomoravského kraje, lídrům Občanské demokratické strany, TOP 09 a také KSČM se žádostí, aby se postavili proti tomuto hloupému nápadu, který ohrožuje Jihomoravský kraj a aby jsme ukázali, že jihomoravští politici napříč spektrem dokážou táhnout za jeden provaz, pokud se jedná o obranu zájmů, které jsou bytostné našemu regionu. Tady nemůže jít o politikaření, tady nemůže jít o nějakou hru pravice versus levice, tady jde o základní zájem regionu a takovým zájmem tady je zachování produkčního zemědělství, podpora kvalitního vinařství jako jednoho ze základů regionální ekonomiky. Stejně tak jsme se dohodli na tom, že jako hejtman budu iniciovat kulatý stůl všech zákonodárců zvolených v Jihomoravském kraji, tedy poslanců a senátorů za všechny politické strany, na kterém zástupci vinařských organizací a zástupci neziskových organizací v zemědělství, jako je Agrární komora, Zemědělský svaz a další, předloží svoje argumenty a budeme apelovat na jihomoravské zákonodárce napříč politickým spektrem, aby nepodpořili v zákonodárném procesu takové předlohy, které by znamenaly zavedení spotřební daně z tichého vína nebo zrušení zelené nafty. Musím říci, že kombinace těchto opatření může znamenat také to, že opět poklesne konkurenceschopnost moravských zemědělců a vinařů. A zejména v oblasti zrušení zelené nafty musím také připomenout, že vedle avizovaného zvýšení DPH může zrušení zelené nafty ovlivnit negativně růst cen potravin. To si myslím, že pro většinu občanů, jak Jihomoravského kraje, tak České republiky, je absolutně nepřijatelné. Tolik, dámy a pánové, moje stanovisko hejtmana Jihomoravského kraje a já prosím, aby se nyní vyjádřili také další účastníci dnešního mimořádného jednání. Děkuji.